Hráč je takovej, že se jako zapne a normálně jde a pak se zapne a normálně tam má ten šum. Nevím proč. Ale teď jsem na to koukal vyloženě na tom přístroji a dělá to. No, spomeň. Trojka. To byly Italáčci, že? Ježiš, to mi vypadlo. Který bych ale? Ajna, teďka bych předtím. Jo, předtím, dobrý. Yeah.
Tak. Ta pětka měla 24,87. Jo. Jej, jo. Ježiš. Thank you.
To z ruky. Bylo to z ruky vlastně, no, tak bylo se bude bez času. Ty, já se to potom musím psát tady zvláště, protože to je vlastně jako čtvrtý byl. A mínus. No. Dobrý den. Jo, zdravím, no uvidíte. Můžu se zeptat, ten Jánček je měl psát? Ten Italák to byl teď. Jo, teď Italáci, aha. Takže v první... Jo, teď to vlastně stejně nejde, on je z ruky. Takže v prvním kole měli časy, trojka, 37. Dobrý. Sorry. Dobrý, když tam bude... 30-70. V druhém kole měl 30-53, takže se zlepšil. A pětka měla 31-38 a 31-27, taky se zlepšila. Tak běžíme. Já jsem to chtěl říct, ale co se pověděl. No, Ježíš. Se do ní pustila? Ale tak to je dobrý, to je cíl. Thank you.